Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa. A v dnešním díle se podíváme na zoubek soustruhu 2560 VPLCE verze 2. Soustruhy s elektronicky nastavitelným převodovým poměrem a elektronicky ovládaným vodícím šroubem jsou v poslední době čím dál víc oblíbený a z toho důvodu jsme se rozhodli udělat druhou řadu soustruhu 2560, a to verzi V2, kterou bych vám v tomhletom díle rád představil. Povíme si, v čem je ten soustruh oproti jeho předchůdci lepší, co jsme na něm zlepšili, a zároveň se podíváme na jeho detaily a taky si změříme jeho geometrii. Nějaký základní parametry k tomuhle soustruhu. Točná dílka mezi hroty je 600 mm, máme tady točný průměr 250 mm nad ložem, s tím, že je tady průchod vřetené s vnitřním průchodem 38 mm a klasická univerzálka 125 mm K11 tříčelisťová samostředící. Co je na tomhletom soustruhu novýho? Změnili jsme tvar vřeteníku. Všechny ty soustruhy, nebo ne všechny, ale všechny tyhle ty malý, který mají zaoblený vřeteník vepředu, tak tady nemají žebro. To znamená, ty axiální síly a to zatížení předpětí ložisek nesou vlastně jenom ty dvě stěny toho vřeteníku, které jsou spojené nahoře a dole. Oproti tomuhle, tato varianta verze V2, stejně tak jako Flexiturn, který máme, má vřeteník ve stejném designu. A co to přináší? Máme tady větší plochu toho vřeteníku, je větší, ale podstatná věc jsou silnější stěny a přidaný žebro, který najdeme tady pod tímhletím předním štítem v těchto místech. Můžeme si to ještě odkrytovat a vložit sem nějaký video ještě, abyste to viděli. Takže tady máme žebro a to znamená, že my můžeme ty ložiska předepnout tak, aby nám nepružily ty stěny toho vřeteníku mezi sebou. A podíváme se tady pod tenhle kryt. Tak. Najdeme tady encoder polohy vřetene, najdeme tady krokový motor, který nám ovládá vodící šroub, a tady máme už konečně pořádný víceklínový řemen. Když to srovnáme, tohle je vlastně řemen od klasického soustruhu s oběžným průměrem 250. Není to špatný řemen, není to nekvalitní řemen, je to americký řemen, ale samozřejmě tenhle řemen nám přinese mnohem větší kroutící moment a zároveň nám i díl vydrží. Už je to vlastně srovnatelný s klíňákem v autě a tady nemusíte se bát žádného prokluzování, takže ten kroutící moment motoru bude na to vřeteno přenesený v maximální možné síle, což je samozřejmě zase velký plus. Můžeme se podívat na koníka. Předchozí varianta V1 měla vlastně páku ovládání vačky a toho koníku zezadu a ta vačka měla jiný profil. Teďka tady máme koník, který má vačku přístupnou ze sepředu přes kryt, takže v případě servisu nebo nějakého mazání se k ní krásně dostaneme a zároveň je to ovládání jednodušší, můžu to ovládat přímo z čelní strany, takhle to utáhnu a mám zaaretováno. Kdežto ta původní varianta měla vlastně tu páku zezadu a musel jsem si stoupnout takhle a dávat to dopředu, zároveň to tady pak mohlo při nějakých operacích překážet, takže tohle je další příjemná změna. Máme tady prodloužený zadní kryt proti třískám, dá se to krásně čistit, nacpu jsem krásně obě dvě ruce, ještě bych si sem mohl nacpat oběd, což dělat nebudu, ale pro čištění je to samozřejmě zase přidaná hodnota. Jinak pokud jde o profil lože, ten je stejný, je to úplně stejný lože jako u varianty V1, ale s těmito rozdíly. Jinak ten stroj je vesměs stejný. Rozdíly jsou v tomhletom, který jsem teďka zmiňoval. Ještě se můžeme podívat na to, že jsme díky vlastně změně designu toho vřeteníku mohli displej ovládání toho systému ELS umístit nahoru a tím je to pro obsluhu podstatně příjemnější.
A zároveň tady vidíme nainstalovaný držák Multifix. Tohle je varianta velikost AB, která je podstatně větší než velikost A0. Za nedlouho ho umístíme k nám na e-shop a tenhle ten Multifix se sadou 4 držáků vyjde na 7290 korun a je to zase velký pomocník. Jinak v základní výbavě je k tomu soustruhu klasická otočná nástrojová hlava. Pokud jde o nějaké základní věci, které bychom si mohli k tomu soustruhu připomenout, tak máme tady podélný i příčný posuv, máme tady páku pro spínání polomatice, pomocný support a příčný saně. A můžeme se podívat do nastavení tohohle soustruhu. Já tady jenom nasadím sem kryt, aby jsme se mohli dostat do nastavení, tím, že ten soustruh budeme moct zapnout. A ještě vám ukážu jednu změnu. A my jsme se vám rozhodli v tomhletom nastavení odemknout parametry nastavování podélného posuvu. Co to znamená? V základní variantě jste limitováni 0,2 mm na otočku maximální, na otáčku maximální rychlost posuvu. Je to takhle nastavený proto, aby při maximálních otáčkách vřetene stíhal ten krokový motor. A pokud budete chtít s těma parametrama si hrát a nastavovat je vejš, dá se to udělat jednoduše. Dlouhým stiskem Save vlezete do nastavení a teďka si proklikáte až na položku Limit Feeding Speed. Běžně je tady On, dáme Off a dáme Save. A teďka já už nebudu zaražený na 0,2 mm na otáčku, ale můžu jít až do 1, skoro ke 2 mm můžu jít, jo? Což je nesmyslný posuv a je zbytečný ho používat, ale ukazuju 2,39. Ten maximální posuv vám půjde, ale při nižších otáčkách potom pro ten rozběh toho krokového motoru to samozřejmě bude hodně, ale máte to odemčený. Doporučuji tam nechat ty základní parametry, které jsou do 0,2 mm na otáčku, ale pokud si s tím budete chtít hrát, tu možnost máte a nebudete od nás limitovaný. To nastavení není schovaný za žádným heslem, takže kdo si chce hrát, může, a kdo si hraje, ten nezlobí. A teďka se ještě pojďme podívat na rychlost zastavení vřetene. Tenhle ten soustruh je vybavený motorem a zároveň je vybavený i elektrodynamickou brzdou. To znamená, že ve chvíli, kdy já zastavím rotaci vřetene, tak se motor připojí k velkému odporu spotřebiči, který z něj odebere generovaný proud a způsobí jeho rychlé zastavení. To samozřejmě využijete při dojíždění a při řezání závitů a nebo i z hlediska bezpečnosti práce, protože dojde k rychlému zastavení stroje. Což je určitě příjemná věc, kterou tady na tom stroji najdete. A ještě další věc, kterou jsme změnili, tak místo vlastně klasických filcových stírátek jsme tady vypálili si přítlačné plíšky na ty stírátka z nerezu a ty stírátka jsou teďka gumový, takže nemusíte schánět potom nějaký filcový vložky nebo cokoliv. Zároveň to chrání i líp a když se vám ty stírátka opotřebujou, stačí si vyříznout z gumy stejný profil, jako je toho nerezového krycího plíšku a máte zase stírátka ve 100% stavu. A zároveň bych chtěl podotknout na tomhletom soustruhu, u těch levnějších, nižších soustruhů se často používá pinula, používá se postup výroby pinoly, že se ten kužel v té pinule struží. A to nevede k úplně dobrý souososti oproti ose pinoly a ose kuželu. A na tomhletom soustruhu i na menší 2260 používáme všude výhradně broušený kužely v té pinole, to znamená, že ta házivost je úplně minimální. A teď se pojďme podívat na geometrii stroje. Ostrojíme si univerzálu, vyzkoušíme si, co nám jak hází nebo nehází a podíváme se na jeho přesnost.
A jako první si vyzkoušíme paralelnost povrchu lože, horního a spodního vedení. Já tady mám už připravený uchylkoměr, takže si najedeme na spodní plochu. Třeba takhle. A projedeme si to. A vidíme, že nám to běhá ve 100. Jsme zase na stejném čísle, možná tam je trošku nepořádek, proto nám to takhle poskakovalo, ale celkovou hodnotu máme v pořádku. Tohle je jedna z velice důležitých věcí na soustru, protože pokud je tohle nabroušený špatně, tak vy s tím doma už nic neuděláte, anebo se budete trápit se škrabáním až do zblbnutí. A teďka se podíváme na to, jak nám hází univerzálka. Je to hodně informativní měření, aby bylo vidět, jak je srovnaná příruba na vřetenu. Samozřejmě tohle nemá žádnou jinou vypovídající hodnotu, než je nám propisování toho čísla k té přírubě. Tak, tady chodíme ve 100. Tak, a než budeme demontovat univerzálku, tak si můžeme ještě změřit koníka. Já si přinesu trn. Tak, změříme si ho nejdřív takhle na výšku. Tady jsme ve 200. A teď si ho změříme ještě do strany. A do strany jsme ve 100. 100,5. Tak, a teď si povolíme pinolu. Já si najedu indikátorem na pinolu ze zhora, na její horní stranu, hranu. A vyzkoušíme si vůli pinoly oproti otvoru v koníku. Máme povoleno. Jezdí. A vakl tam není vůbec žádnej. Až když fakt tlačím, tak se nám to hejbe třeba o 0,5. Ale můžeme vidět, že je volná. Indikátor je taky volný. A na mých prstech musí být vidět, že tlačím. A ani se nám to nehne. Máme to krásně spasovaný. Tak. Co teď uděláme? Teďka si sundáme univerzálu. Zároveň plus novýho koníku je to, že nám vyhazuje až po celém zasunutí té pinoly dovnitř. Tak teď si dáme asi zrychlený záběr. A vezmeme si měřící trn. Morze 5, protože tenhle kužel máme ve vřetení. Jako první věc tak si vytřeme kužel ve vřetení. Aby tam nebyla žádná nečistota. To samé na tom trnu. Teď ho narazíme a mělo by to takhle cinknout. Tak, jako první si změříme házivost
konce trnu, jestli ho máme dobře naražený. A máme ho naražený totálně špatně. Budeme muset znova, když mi to cinklo hezky. Jo, to je v pohodě. Tady nám to hází 200, 2,5. A to jsme od toho vřetene přes 300 mm. Tak, a teďka si můžeme jít změřit geometrii nastavení vřeteníku. A tady jsme zase ve 100. Rovnou ukážu, že indikátor není zalepený. Tak, a přesuneme se na zadní stranu. Jsme s tím soustrojem posouvali, takže to nemusí být úplně přesně perfektní. A jo. Je to perfektní. Tak. A teď si vyndáme trn a dáme si tam hrot a vyzkoušíme si souvislost koníku s vřetenem. A jako první, než začneme tohleto měření, tak si zase ověříme, že ten trn je v pořádku, ten hrot, a že to máme dobře naražený. Tak a vidíme, že se nám hodinky nepohnou ani o píď. Že nám to běží vyloženě v mikronech. To samé, pokud používáme otočný hrot, tak to samé, pokud budeme takhle seřizovat stroj, tak nebo měřit, tak je potřeba ověřit házivost tady tohohle otočného hrotu. Tady jsme ve 200, může nám to trošičku lhát teda, ale ty 200 nás určitě tady nezabijou. A teďka tam teda dáme kontrolní broušenou tyč. Tak, povolím pinu, trošičku přitáhnu a zase ji zaaretuju. Tak a co teďka budeme zjišťovat? Teďka budeme zjišťovat výškové nastavení koníku oproti středu vřetene. Vidím, že jsme úplně perfektně. Tak, takže teďka víme, že když budeme vrtat, tak ten koník bude vrtat rovně. Zároveň je to střed na střed výškově. A zároveň víme, že nám ten vrták nebude ujíždět ani doprava, ani doleva. To znamená, vzhledem k tomu měření, jestli nám to tam ujíždělo o 200, tak pokud v dílce té kontrolní tyče toho kontrolního trnu budeme mít nástroj, tak ho budeme mít vyosený pouze o 0,2 mm. A ještě si teďka vyzkoušíme nastavení koníku do strany. Zase ukážu, že to jezdí na obě strany. Tak mám tam 200 rozdíl. Samozřejmě, kdyby ten stroj byl ukotvený, tak by se nám to už ani nemuselo hýbat, ale tohle je naprosto přípustná tolerance.
Zahodíme uchylkoměr a budeme se podívat ještě na jednu věc. A to je, jestli ten soustruh má opravdu kalené lože, tak jak deklarujeme a inzerujeme, protože myslel jsem si, že to skoro není možný, ale nakonec je to docela běžný, že se u nás zastaví zákazníci, kteří mají stroj už nějakou dobu, ne od nás, a zjišťují, že to lože bohužel kalené není. U nás každý stroj před odesláním ještě testujeme, ukážeme si jak. A já tady jenom udělám trošičku místa. Tak, omluvte můj tester, že je v čínštině, ale vypovídající hodnotu to pro nás má. Jedno měření, přesuneme se zase na jiné místo. Druhé měření a třetí měření. A tady máme už výsledný průměr těch měření. Tady vidíme, že jsme udělali 3 měření ze 3. A máme otestováno, že to lože je kalený. Kdo máte doma soustruh a nejste si jistí tím, jestli je to lože kalený nebo není, je to úplně jednoduchá pomůcka, jak to vyzkoušet. Vemte si třeba 5-10 mm kuličku z ložiska, vemte si průhlednou trubičku a z výšky třeba 15 cm tu kuličku do té trubičky vhoďte a uvidíte, jestli vylítne třeba do takovéhle výšky, tak to kalený bude. Jestli zůstane dole a uslyšíte tupej zvuk, tak to pravděpodobně na 99% kalený není. Samozřejmě tohle není objektivní indikátor to takhle změřit, ale pokud si budete pouštět tu kuličku vždycky ze stejné výšky a budete mít srovnávací vzorky, řekněme, budete vědět, že máte doma svěrák, který je kalený, můžete si udělat pak čárku, kam vylítla ta kulička u nějakého testovaného vzorku a pak si můžete udělat čárku, kam vylítla ta kulička u toho třeba lože, který budete měřit. Pro porovnání je to víc než dost a je to varianta, jak si takhle něco můžete doma třeba změřit. A to by k prověření přesnosti tohohle stroje za mě bylo všechno. Pamatujte na to, že vám prodáme stroj, není poslední kontakt, který s vámi máme a rádi o vás slyšíme. A není to tak, že jenom povídáme my na YouTube, ale i rádi se podíváme na to, co třeba vyrábíte, jak vám to jde a když budete s něčím potřebovat poradit, tak se na nás samozřejmě můžete obrátit. A někdy se může stát, že nám projde pod rukama něco, co přehlídneme, ale o to tu jsme, aby jsme vám s tím vždycky mohli pomoct. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo. A zároveň budu rád, když nám dáte odběr a like k tomuhle videu. A mně nezbývá nic jiného, než se s váma dneska rozloučit. Poděkovat vám za vaši pozornost, že jste sledovali až doteď a mějte se hezky. Ahoj.